Zacouvejte na druhou čáru, jo? Zacouvejte na druhou čáru. Tak šestky, díky za super turnaj. Byli jste všichni perfektní, všichni jste krásně hráli, krásně jste skládali, spousta nádherných pětek. Takže si všichni zasloužíte nějakou odměnu. Měli jsme tady babice budočky. A ostatní tleskají. No a tady byli z Petrovic Kaliméry. Hezký! A nějak málo tě, ale. Vy máte zvuky. Eda chybí. Tak dávou si. Petrovice Kuřátka. Abyste zase spáte. Říčany Tygři. Babice Vlčata. Jo! Co ještě porvou tak? Seberte se. Dáte ještě na bílej čáře majsta. Majsta ta bílý čáře. To je hrozný. Petrovice Mimoni. Tatra Sarančata. Říčany Kuby. A Říčany Lvy. Teďka zvážujete na stranu. Takže se vám moc děkujeme, jak dětem, tak rodičům, tak trenérům. Budeme se těšit příští týden na další. A zachytíme si rugby zdar, jo? Takže všichni rugby.